vás u dnešního videa. A dnešní video je teda líčení, asi ne úplně jako tutoriál, nebo jako, no, je to nenositelný, je to vlastně nenositelný líčení, je to spíš takový jako pro zábavu, ale teďka právě to koluje po YouTube a já jsem právě tady to video viděla u Manny Mua, u Shany a dělala to myslím i Niki tutoriálstu, ale nesleduju, to mě moc nebaví. Ale vím, že to dělala, že mi to právě takhle vyplivlo taky tady ten odkaz a i když jsem zadávala, kdo to třeba ještě jako dělala. Vím, že to dělala teďka i Petra Lovelyhair. A to jsem teda ještě nějak neviděla, viděla jsem jenom, že to právě postla. No, tohle je takový jako můj výtvor. Spočívá to teda v tom, že celý obličej je v takových třpitivých barvách, prostě všechno, co se třpití, to si na sebe dáte. Velikánským mířem, vykoupete se v rozjasňovači a tohle z toho mám jako vylíst. Prostě je to taková highlighter challenge a já jsem to právě strašně chtěla vyzkoušet, protože mě líčení baví a takovýhle blbiny to já jako můžu. No, takže tohle je teda můj výtvor, takový velice, velice třpitivej, ale trošku se mi to docela líbí, ale ne mezi lidi, no. Tak co se dá dělat, ale je to takový prostě jako pro zábavu video. Takže pokud teda chcete vidět tuhle moji highlighter challenge, tak si můžete koukat dál. Tak jsem si sebe udělala takovou jako krasovici. No, jdeme teda na make-up. No a já si vezmu tady ten Revlon Photoready, protože on má v sobě takový jako jemný třpitečky. A do toho zamíchám tady tenhle ten rozjasňovač. Nebo možná nezamíchám, já to dám rovnou na sebe. Jsem teď jako opálená. Já bych klidně dala ještě víc tady tohohle rozjasňovače, no takhle. Tak, teď vezmu nějaký třpitivý stíny a já použiju tady tuhletu jako paletku od NYC, kde jsou takový docela třpitivý odstíny, takže do záhybu dám tady takovou, nevím, co to je, bronzová asi bronzová. Trošku dám i ty tmavý. Tak přes celý víčko dám tady tuhletu. A do prostřed víčka dám ještě tu bílou. Tak místo linky použiju černý stíny a ty dám teda kolem jakože oka. Tak, do vnitřního koutku oka si dám tady ten bílej stín. Tak, obočí si jenom zvýrazním takhle tuškou od Catrice. Bílej stín nám teda i pod obočí. Tak, ty třasenku, ta teda třpitivá není. Myslím, že to už nebylo zase jako moc. Tak. Teď bronzer a já jsem našla teda takovou jako tvářenku od Essence, která je taková lehce třpitivá. Je taková víc do hněda, nevím proč to je tvářenka, no prostě je jako taková třpitivější. A tohle teda od Skin 40 Nature of Beauty, nevím, jestli to ještě vyrábí, to mám strašně dlouho. No ale vyzkoušíme. Vezmu si teda štěpec, doma je na bronzer, to zkoušám.
pásenku, tam tuhle zpětivou z paletky od Makeup Revolution. Ať se to pěkně blejská. Už teďka jsem jak... No a samozřejmě se pořádně musíme vykoupit brosy snímače, vezmu ten od Makeup Revolution. Rtěnku použiju takovou tu od Giordani v odstínu 02 Pink Touch, to je taková jakože jelesklá. No a já si přesto maličko ještě nanesu ten bílej stín do středortu. A myslím, že se leskneme bezvadně. No a líčení máme teda hotový. Na jednu stranu se mi to jakože... na druhou vypadám jak se leskuje psí kulky, což jako není úplně jako super, ale zase na to léto, třeba na tu pláž by se mi to jako docela líbilo. Je to takový hrozně rozjasný, já teďka na těch rozjasňovačích ujíždím, takže se mi i tahle ta šílenost docela líbí. No, ale je to teda jako masakr. By se v tom lidi mohli odrážet, nebo bych mě moc sluníčka mohlo oslepit pár lidí. No každopádně je to strašná jako šílenost, ale docela něco se mi na tom jako líbí, jo, ale mezi lidi ne, prosím vás. Ne, akorát nevím teda, co je dneska k našim. A nevím teda, jako si to mít s tím, nebo si to odličit. Bude se pak zůstávat asi ještě do obchodu a bych je tam svůj září zabila. No, uvidíme. Možná se troufnu. A no. Takže tohle to bylo teda celý video. Doufám, že se vám na pobavení tak jako líbilo, že to třeba taky vyzkoušíte jen tak jako pro závod. Jo, on to vypadá docela zajímavě. Je to takový zase něco trošku jinýho. Já jsem to právě strašně chtěla zkusit. A myslím tak jako lepší, než jsem myslela, no. Takže tohle je teda celý video. Doufám, že se vám líbilo. Mějte se krásně a zase příště. Ahoj.